Vás srdečně přivítám na Jakubských hodech 2021. Sponzory letošních hodů jsou Elektrovytislav Latenberg, Dolce Passione Martin Beránek, Galaktická práce Mrkvica Drahoš, Manazel Studio Petra Vimpolíková, Papírnictví Knesl, Restaurace Baroko, Dolevský Krišpín, Vinařství Válka, Pohostinství u Mostu, Kovářství Radek Mahovský, Podlehy Týhlařík SRO, Učitní poradce Nadežda Musilová, Autovrakoviště Milan Jač, Mostislavská zmrzlina Zbořilovy, Petr Bartušek SRO, Přetina SRO, Elektroinstalace Hlaváček, Svoboda, Oknium a Klempířství Pokývosti. Nejsem malé. Bude.